Tě Pedro, zdraví tě Nero a já odbídám přesláně videa nejdivnější místa, kde lidé chytili Pokémony. No, v dnešní době se vlastně už nenajde skoro nikdo, kdo by nepodléhal tomuto fenoménu a tuto hru nehrál. A ať se jedná tedy o důchodce, dospělé či děti. Nesmím opomenout, že i já tuto hru hrál dříve, ale bohužel mě počas se omrzela, tak jsem se na to vykašlal, no a přestal se mi tedy hrát. Každopádně o tomhle se v dnešním videu tedy rozhodně bavit nebudeme. Přemýšleli jste někdy, kde se všude Pokémoni dali chytit? Ať už v parku, při vodě, nebo snad na svatbě. Představte si situaci, že se zrovna vaše dcera vdává a vám to prostě nedá a zapnete si tedy Pokémony. No a on se objeví tedy Pokémon vedle tanečního páru a co se dá dělat tento okamžik jiného, než ho pouze chytit? I když vlastně, no, asi budete vypadat tedy za blázna, když vlastně tam vtrhnete s mobilem v ruce a začnete tam všude kolem sebe máchat a lovit Pokémon a začít řvát Pikachu, volím si tebe! Teď vám položím menší otázku. Co byste dělali, když by se vám chtělo fakt nutně na záchod? A no, ono by bylo tedy bohužel obsazeno. Nebyl by tam tedy vlastně nikdo z vaší rodiny, ale samotný Pokémon. No, ono by bylo asi tedy nejlepší ho rovnou rychle ulovit a poté, až vykonat vlastní potřebu, aby vám tam tedy nějak nepřekážel. Bude asi trošičku nevhodné a zároveň smutné, ale co když vám někdo například umře a vy se tedy dostavíte na jeho pohřeb, no? Ono asi není nejlepší zrovna si zapnout tento okamžik Pokémony a zkrášlovat si vaši sbírku. Tento mladík byl asi hodně zažraný do Pokémonů a tak mu to vlastně nedalo a no, na samotném pohřbu si tedy Pokémony zapnul a doufal, že se nějaký ten Pokémon chytne, no. Samozřejmě to štěstí měl a hnedka vedle samotné rakve se objevil Pokémon, kterého poté i hned ulovil. No, alespoň má to tedy dvě světlé stránky. První je, že mladík má vlastně skvěrtla do seznamu a má tady vlastně už dalšího Pokémona do své vlastní sbírky. A druhá je ta, že už vlastně nemoštík může v klidu odpočívat a nebude ho rušit nějaký blbej skvětl, který by byl na jeho rakvi. No nic, tohle by bylo z tohle videa asi opravdu všechno. Já už jenom, že se vám tohle video líbilo a pokud se vám líbil tento formát tohohle videa, strašně moc se vám omlouvám za audio, které je vlastně natačeno kamerou, jelikož momentálně vlastně nesedím u počítače, abych to mohl nahrávat přes Audacity. Pokud byste chtěli více takovýchto videí, nebo spíše více takovýchto podobných videí, jako je například tohle video, tak bych byl moc rád, pokud byste mi to napsali dole do komentářů a případně byste mi to dali vědět v počtu lajků a zhlédnutí. Takže budu moc rád, pokud budete toto video i sdílet a můžete mi do komentářů taktéž napsat, kdo z vás ještě například hraje Pokémony a jakého nejlepšího Pokémona tedy máte. Sice už to tedy vypadlo úplně z mody, ale přece jenom se ještě najde spousta lidí, kteří tyto Pokémony tryhardí a kteří jsou fakt velkými fanoušky tohoto seriálu a této hry. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, pokud zanechat like, popřípadně pokud už máte odběr, tak se určitě přihlašte. Pro další videa tedy nezapomeňte zanechat like, popřípadně odběr, pokud ještě máte a já se budu těšit, takže se mějte pěkně a čaute.